Druhý den a druhý opening free megaboxu, můžete se kouknout na včerejší video o free megaboxech. Já bych to klidně asi spojil do jednoho videa, jenže já jakoby jsem se o to tolik nezajímal, nevěděl jsem, nebo lépe řešeno, tak trochu jsem ignoroval, co všechno v těch free giftech bude a nevěděl jsem, že takhle rychle po sobě budou dva megaboxy, že to bych asi třeba ty první odklikal rychle a to je jedno, nějak bych to spojil, no takhle to máme, že včera vyšla jedna část, dneska vychází druhá. Jako nemusíte, ale pokud chcete, tak bych asi doporučoval kouknout se první na ten minulý díl, pokud jste ho třeba přehlédli, nebo pokud chcete jenom více kontentu z této série, můžeme jít na to. Minule nám legenda bohužel nepadla, všeobecně jsme bohužel neměli zrovna lucky, ale třeba se to dneska změní. Já popravdě mě by stačilo, já chápu, že mi legendy nemůžou chápat každý videu, jo? Já to plně respektuju a jsem moc rád, že jsem na to měl takový štěstí, ale jakoby aspoň nějakou tu mytiku bych si přál, jakoby třeba na Mortis hype účtu by mi mohl padnout ten Mortis. Já když jsem zjistil, že je dneska další megabox, tak jsem normálně litoval toho, že jsem to minulý video, dá se říct, jakoby hodně natahoval, já jsem tam vlastně mluvil o sračce, která vlastně nedává smysl. Jakoby já jsem vám snažil vysvětlit, zase jsem si stěžoval Mavius nebo co, já nevím, já jsem to ještě needitoval popravdě ani, už si to tak nepamatuju, ale vím, že jsem prostě takhle jako teďka stojím dlouho v menu, tak jsem tam jenom kecal do něčeho a mluvil jsem o tom, že měním content a budu točit teďka jenom to, co mě baví a mě trochu nedochází, že já to vlastně dělám. Já jsem úplně stupidní. Já nevím, na co jsem myslel, ale já reálně točím Minecraft, který by mě asi bavil víc, kdyby měl větší úspěch, ok? Ale točím openingy, to mě baví. Točím Neverlose chat, ten mě baví. Teďka jsem vydal nedávno video ze, já už to možná otevřu a budu kecat do toho, protože šestka jenom, no tak to je tragédie. A ještě pin, ok. Teďka jsem nedávno vydával video ze nevím, jak se to jmenovalo, dávám to třeba do karty, pokud se vzpomenu. Můžete se na to kouknout, protože taky to nemělo zrovna úspěch to video. Já na tomto účtu Groma. Ty, já jsem tady hrál challenge vlastně. Co to možná ještě bude v tom battle logu, fakt že jo, 45 dní zpátky. A vlastně ještě nedávno vyšlo video z Gartic Phones, kterého měli radost i hosti. Takže jakoby, a bacha, je to tady, zase se mi drobně laguje BSko. Každopádně taky budu moc rád, když na to video kouknete, protože to video nemělo úplně úspěch, ale fakt strašně moc lidí na to, jak málo views to video mělo, vypsalo, že to bylo jedno z nejlepších videí, které ode mě za poslední dobu viděli. A to mě na tom, nevím, jestli těšilo nebo mrzelo, protože čím víc bylo těch komentů, tak mi bylo vlastně líto, že to nemá tolik views, aby to bavilo více lidí. Takže taky budu moc rád, když na to kouknete. Pavry na primaty tady nikoho nezajímají a jdeme na ten megabox a pin 6, BOOM! Já vám přísahám, já jsem to dneska nečekal, kámo. To jsem posral, kámo. Chudáci ti lidi, kteří mi píšou, že mají, kámo, nějaký trofy a mají jednu, dvě legendy a já tady prostě normálně. OK, spolužák, s kterým tento účet máme, bude mít, nevím, jestli radost, už tady nehrám ani jeden, ale pošlu mu to určitě. Toto je brutál, dámy a pánové. Nevím popravdě, kolik mám teďka účtů, mám pocit, že jestli ještě Fire neotvíral, což nepsal mi nic o tom, že jo. Mám pocit, že těch účtů dohromady bylo 18. Já se teďka spočítám, proč to hrotím. Ano, těch účtů je 18 a zbývají stále ještě 15. Šance na legendu tam je a já bych si fakt přál dostat druhou, i když vím, že jestli mi padne ještě jedna, tak mě zabijete. Že já se vlastně divím, že mi ubývají odběry, když mám takový laky, ještě aby vás to nesralo, že jo? Kéž bych mohl říct, že ten důvod je takový, bohužel začali ubývat už trošku dřív, no. Jdeme na další megabox. Já vím, že jsem ten megabox odklikl strašně rychle. Já jsem popravdě, nebo já nevím, já už si to nepamatuju, ale já jsem jakoby, ne že měl tušení, že tam bude legenda. Já nevím, jak to vysvětlit, já, protože jsem to odklik, já nevím, proč já jsem automaticky bral, že tam brawler bude, byl jsem na to ready, a jak jsem nepřemýšlel nad tím, jestli to bude ty vole super epic, mythic, chromatic, nebo
legenda, i když superérky na tom už tě asi padnout nemohly. By the way, už je to lepší, ale nevím, jestli náhodou stále nejde slyšet, že mám trochu rýbu, jo, tak za to když tak sorry opět. Ale co vám chci říct, on to je divný, protože jakoby ono to teoreticky může být jedno. Mám opravdě fakt radost, že padl Leon zrovna. Nevím proč, mě prostě Leon připadá, to má prostě úplně jiný vibe a já nevím proč. Já nevím, jestli je to tím, že když jsem měl 600 trofy, tak jsem toho Brawlera tak strašně moc chtěl, nebo nevím, ale protože když já všechny legendy beru jako klasický legendy, jo. Mac, Ember, Sandy, Spike a pak prostě Crow a Leon, to jsou zaprvé dvě moje nejoblíbenější legendy. A ten Leon má prostě jiný vibe. Ale ono je strašně pravděpodobné, že je to dáno tím, že Leon a pokud se nepletu Ember, nevybavu si, kdy mi padla Ember ještě, ale je možné, že u té Ember se fakt pletu a padla ještě někdy. Ale když nebudeme hrotit tu Ember, protože u tý si nejsem jistý, tak je Leon jediná legenda, na kterém zatím padl jenom jednou. Teďka už padl taky dvakrát, takže Ember bude asi jediná. Další šestka, co by to mohlo být teď? Koleta, OK, to je epika. Když jsem tam viděl toho točícího se Brawlera, drobně jsem doufal, že to bude nějaká legenda. Koleta jakoby z hodně velký dálky v první setině a tak. Vypadala trošičku jako ten Leon, ale poprvé jsem se nelekl jakoby asi vůbec. Ten Lou by dělal asi větší infarkty než Koleta, takže asi tak, až ten pin. Já to strašně zdržuju dneska, já zase kecám. A dneska to má aspoň trošku smysl a význam, protože souvisí to trochu s tím videem neminule, jak jsem zase řešil něco, co nedávalo prostě smysl. Jak jsem říkal, jsem tam fakt řešil to, že budu teďka točit prostě, co mě baví, protože mě sere, že videa, nebo já jsem to možná špatně pojal, no. Já jsem to asi myslel tak, že jakoby se pokusím nejvíce teďka točit videa, která mě nejvíc baví. A že nechci točit prostě Minecraft třeba nějak omezeně jenom protože nemá views. Ale jak se zdá, ono to stejně neklapne. Já totiž nedám prostě ty malý views. Jdeme na další Megabox, kde je pětka, no. Nevadí. Omg Crow a pak Omg Leon. Já mám, protože minule na jednom z těch dvou účtů něco padlo, nebo ne? Ne, tady ne. I když asi ani na tom druhém, mám, protože na těchto účtech všeobecně moc nic nepadá. Takže bych si byl jistý, to ne. Šestka. Let's do this. Gadget. Trošku mě to překvapilo. Jo, ty účty už máme sice 2 roky, ale nemuselo tam být nic, jo. Já jsem ty účty mohl nechávat na Pavru 1, jo, ale prostě mně přijde lepší, aby víš co, kdyby tam mohlo být víc itemů, aby tam byla třeba 7 a byl tam gadget a pak brawler, víš co. Nebo všeobecně aspoň něco padne, víš co. Nevím, jak to jinak vysvětlit, prostě mi přijde lepší, aby tam byla nějaká aspoň reálná šance na to, že něco padne. Nevidím důvod, proč bych je nemohl upgradeovat jenom proto, aby mě nemohli bejtit star powerky nebo gadgety. Ještě koukne na toho Omg Leona, jestli tady náhodou něco nepadlo, protože jo, Rico padl, jo, OK. Ty freeboxy tady jsou často, z toho mám radost, protože možná drobně třeba zvýší šance, jo. Ne o moc, ale jakoby já mám vždycky radost, když v této sérii vidím, že v těch daily deals je freebox. Jdeme na megabox, poba. Šestka, další, dáme to pomalinku. Já to zase zkusím odkliknout nosem, mám pocit, že v minulém díle pro vás vlastně včera, když jsem to odklikl nosem, padl Karl. Doufám, že to dneska Karl nebude. Gadget, no, tak to je ještě lepší. Nebudu vám kecat stejně jako včera, pro vás včera. Ano, život youtubera je komplikovaný. Doufal jsem, že před tím nosem krásně zblízka uvidím točící se legendu a dopadlo to ještě hůř než minule, jo, takže tady už freebox není, nevadí. A co ten megabox? Tohle je Mortisheim, mohl by tu být Mortis, není, škoda. Já mám pocit, že právě na Chechebuaj účtu na minule něco padlo, anebo to byl Mememan spíš, to byl Mememan, yes. Já mám totiž pocit, že nám něco padlo na účtě, kde padla legenda, já nevím, jestli tam padl ten Low, nebo kde padl ten Low, on padl dřív než tak pozdě, ne? No, jdeme na to. Na tomto účtu se ani nemám vlastně za co zlobit, že tady nic není, protože mě to jednak nepřekvapuje a jednak tady prostě padla legenda, víš co, tak ještě abych tady byl nasranej na to, že tu zase nic nebylo. To je fakt výhoda těch účtů, že už jsme tady těch megaboxů otevřeli celkem dost, když se zamyslím, tak tolik vlastně ne. Nebo jakoby ono, jak se to vezme, tohle tývo, já mám pocit, že tohle je přesně 20. díl, já mám pocit, že jsem se na to nedávno díval a poslední díl, který jsem vydal, to znamená ne ten včerejší, protože ten jsem ještě nevydal z mého, chápeme se. A já mám pocit, že to byl díl 18, takže tohle je jubilejní 20. díl, let's go.
Já jsem se do toho trochu zabotal, nevím, jsem nechtěl něco doříct, ale trochu jsem na to zapomněl. Tady muselo něco padnout, ne? Gadget na Rózu, aha. A to je nějaká blbost, máme tady dva gadgety na Rózu, opa. Napadl tu ten Karl, ne ten moc vysoký power. O to je jedno, opět žádný free box, nevadí. A co pak ten Megabox 5, co se dá dělat? Neverlose účet, imagine dostat druhou legendu na účtě, který mám fakt rád v momentě, kdy jsem vlastně ještě ani netočil video o Sandym. Tam, kde jde až v tom videu s Neverlose účtu, to asi nepotřebuju teďka. Mohl bych už vlastně natočit video s Neverlose účtu, no. A tak na jednu stranu, jakoby, bylo by fajn, abych jednou za čas toho něco natočil, a zase na druhou stranu, čím míň to budu točit, zatím delší dobu tato série skončí. Opět žádný freebox, fakt, nevadí, třeba nám udělá radost tento megabox. Zkusíme zase zakrýt číselko, tohle je málo coinů, dámy a pánové. Barley, Poco, Daryl, El Primo, Cold, Boom, Talata, Tabum, to je jedno. 3, 2, 1, BOOM, to je jakože vážně. Já vám přísahám, já jsem si fakt myslel, že tam něco je. Těch pavrů taky nebylo zrovna moc, byl jsem napálen. Tohle je podvod, kámo. Já jsem se seriózně těšil na to, jak se tam začne točit nová legenda. Kámo, zase se mi to probuglo, viděli jste to? Prostě Game Grab se mi bugnul. Já jsem si ho unlocknout znova a mám opět tokenů víc. Jinej hacker. Zase token doubler, ty tady jsou ale furt tež teďka. Megaboxík, pětka, škoda. Už by to chtěl nějakýho brawlera zase. Pozor, já tady, pamatujte si má slova. Já jsem teďka upgradil tu Shelly a nám padne gadgeta na Shelly. Fakt pamatujte si má slova. Jo, tady padl ten low, tak to bylo fakt celkem pozdě až. Já myslím, že padl už teda na power 1 účtu, i když teda vím, že na tom účtu máme fakt smůlu a mám pocit, že za celou tu sérii nám ta free megaboxu nám tam ještě nic nepadlo, což je na jednu stranu celkem halus, jakoby. Něco padnout muselo, ale už to je dlouho. Nějaká super rka podle mě padla. A fakt jsem si myslel, že ten low byl někde na startu, to je jedno. Další token doublery, jak jinak. A ten megabox 6. Kámo, čím to na to? Mortis! Yes, let's go! Že bych se zlobil, se říct teda. Já vám přísahám, jakoby, já vám vždycky říkám, jak jsem fakt jakoby věřil v tu legendu a jak tam nakonec fakt byla. Dneska jsem měl úplně jiný scénář, já jsem si fakt myslel, že tam bude ta gadgeta na Shelly. Nezlobím se, první Mortis v této sérii, let's go. Ale mohlo to padnout na tom Mortis hype účtu. Bych si mohl založit dalších 54 účtů a pojmenovat je podle brawlerů. By se někdy musel stát, že by na tom účtě padl brawler s tím jménem, ne? Mi neříkej, že ne, coiny, konečně něco jiného, než, no, i když ty token doublery. Na jednu stranu vlastně token doublery na tady tom účtu jsou úplně k prdu, jako vy, když tady stejně nehrajem. Neverte Megabox, 5, OK, nevadí. 400 token doublerů, opa. Poslední tři účty, já bych to měl přestat asi zdržovat v poslední době. Já si budu chtít ještě někdy založit pár účtů, tak prostě já to nesmím takhle natahovat. To prostě nejde, kámo. Kámo, ty videa budou za chvíli 3/4 hodinový, jestli do toho budu takhle kecat. Freebox, nekecej. Tady asi nic nepadne, tady máme Taru a Gina. Ale 6 by byla fajn. Let's go! El Primo! Pomerně jsem nepředpokládal, že ho tady nemáme, ale tak aspoň něco. Sdílej mě, babičce, můžete napsat do komentářů. Pokud to teďka nenapíšete do 10 sekund, tak mi tady právě padne další legenda a vy to tím pádem tomu zabráníte. No, vidíte, El Primo, to je tak. Já jsem možná řekl stračku, já jsem chtěl, abyste to nestihli. Já nevím, co jsem řekl. Jsem řekl, že tomu zabrání. Jo, zabráníte tomu, když to napíšete. Pokud jste to napsat stihli, tak jste tomu opravdu zabránili a pokud jste to nestihli, tak El Primo je taky taková legenda, takže nice. Poslední účet, neměl by tady být ten Megabox vybraný. Nemělo by to tak být, vypadá to, že ne, let's go, Fire mi ho tu nechal. Nelekejte se, tady pravděpodobně bude 8, 7, tak to je pain. Let's go, není tam Gear Token. Díky bohu. Bungalatata boom. Star Power, OK. Nemuselo tady být nic, hele. Firma ve Frendech Ter Stegena. Tak to je hustý. OK, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak dejte like. Tohle je dobrý, na jednu stranu, že ten YouTube zrušil dislike, když už jsme u toho. Poprvé jsem nepředpokládal, že by to takhle nebude chybět. Já jsem byl proti tomu, ale poprvé jsem se nedávno díval na procenta, jakoby lajky ku dislikeům. A normálně mě překvapilo, že nějaký video z Minecraftu mělo 100% lajků. Že WTF, jak se to stalo. Každopádně ten dislike nedávejte. Dejte odběr, pokud jste tady nový a chcete přijít o další legendy. A když sdílíte, tak mi to taky vůbec nebude vadit. Já s vámi loučím a u dalšího videa čus.